už? Nebo co? Už? Jo. Tak běž, tak běž. Ale pozdravte mě, jo. Co by tam mohlo být? Co by tam mohlo být, Randy? Jo, to je to. A máku. To je všechno? To není všechno, ale to tam neví, že to není jo, všechno. Jo, aha. Tak mu to vemte, Randy, hledá, no. Andy, pojď si na to dělat. No, my jsme mu se hledat. To nepochopí, že je to. To mu musím vzít a mu bude hledat dál. Tady toto? Jo, no, tady to je. Počkej, já ještě to zapínám. Počkej, nechte ho chvíli pohrát s tím. Jo. Teda Andy, co ty jsi dostal? Ukaž, Andy, co jsi dostal? Andy, no ukaž. Ronička, jo, chceš tam ještě podívat a už to tam není. Ronička, už ještě něco. A jak jsi to pouští? No, ze spodu máš černý čudlík. Ha, půjď je to tady. Ha, ha, ha. Ha, ha. Kamarádka, Andy. Ha, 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 ha. Nech si odsud vypudit, Andy, dobře děláš. Nenech se. Andy, nenech se. To je tvůj prostor, nenech se. Dobrý, Andy, dobrý, dobrý. No. Ty jsi odvážnej, no. Ty ho roztrháš. Andy, stup. Nejlepší pohodě jste měl ode mě, jo. Od babičky. Dobrý. Podívej.